Vítězství v soutěži nám určitě pomohlo v mediálním pokrytí. Zaregistroval jsme zvýšený zájem médií, sociálních sítí, ale i v komunitě malých a středních firm. Je to posílení našeho dobrého jména, zvýšení prestiže a určitě i otevření dveří k novým kontaktům. Soutěž SME Enterprise je určená pro malé a střední podniky, které svojí činností podporují udržitelnost v oblasti životního prostředí. Vítězové se můžou těšit nejenom na finanční výhru, ale poskytneme jim taky mediální podporu, aby jsme podpořili jejich visibilitu. Zároveň se snažíme podpořit jejich networking, a to jak v České republice, tak v zahraničí. To, na co se můžou těšit, je účast na mezinárodním kole v Bruselu. Účast soutěže nám dala báječnou možnost potkat zajímavé lidi, zároveň i pomoc cirklu a tomu tématu cirkulární ekonomiky z Vítelnice. Výhru z ceny SME Enterprise využijeme na zařízení prodejny, podobné jako je tahle, v Českých Budějovicích. Jestli jste malý nebo střední podnik a věříte udržitelnosti, pojďte se přihlásit do dalšího ročníku. Nestojí to moc času a věřím tomu, že přínosy pro vás můžou být zajímavé.